Festival vážné hudby pod star Rudolfu Firkušnému nabídl již po deváté tři nezapomenutelné koncerty. V knihovně Boženy Benešové si děti z mateřských škol zahrály pohádku o Budulínkovi. Dětský divadelní festival navštívil letos v sále městského kina téměř 700 dětí. Dobrý den. Vítám vás u nejnovějších informací na Pajdelské kabelové televize s datem 18. listopadu. Už po deváté zněla koncertní síní Rudolfa Firkušného v Napajdlích po tři dny vážná hudba v podání špičkových hudebníků. V uplynulém týdnu žilo město Napajedla vážnou hudbou a vše vypuklo přijetím vzácných hostů v obřadní síni Napajdelské radnice. Starostka města Irena Brabcová přivítala hosty v čele s emeritní rektorkou Brněnské Janáčkovy akademie muzických umění Alenou Štěpánkovou Veselou, která ve svých slovech ocenila snahu a práci místních milovníků vážné hudby, kteří se na přípravě festivalu k poctě klavíristy Rudolfa Firkušného podílejí. Co hosty a návštěvníky festivalu čeká, přiblížili hlavní dramaturgové programu ředitelka Základní umělecké školy Napajedla Lenka Hanáčková a pan Zdeněk Hubáček. Mezi hosty nechyběl ani místostarosta města Zbyněk Ohnoutek, bývalá ředitelka Základní umělecké školy Věra Žáková, zástupkyně ředitelky Klubu kultury Kateřina Barešová a další hosté z řad přátel festivalu vážné hudby. První večer zahájila starostka města Irena Brabcová, která také přečetla dopis s krásným textem věnovaný festivalu od Veroniky Firkušné Kaligary. Festival klasické hudby v Napajedlích uctívá památku našeho otce Rudolfa Firkušného, člověka, který celý život sloužil přesvědčení, že hudba má sílu utěšovat a léčit, zvlášť v době, kdy slova a politika tuto schopnost ztrácí. Závazek Napajedel vůči hudebním programu a každoročnímu festivalu na oslavu klasické hudby je inspirující. Zahajovací koncert festivalu pod star Rudolfu Firkušnému patřil vynikajícímu českému klavíristovi Janu Jiraskému, který se narodil ve Vysoké Mýtě, kde také absolvoval základní školní i první hudební vzdělání. Ve studiu klavírní hry pokračoval na Pardubické konzervatoři a Janáčkově akademii muzických umění v Brně. Jan Jiraský absolvoval mnoho mistrovských kurzů a úspěšně se zúčastnil mnoha soutěží doma i v zahraničí. Zvláštního ohlasu se mu dostalo především za interpretaci české hudby. Dvakrát natočil celé Janáčkovo klavírní dílo, a to jednou dokonce na autorův vlastní klavír. Jan Jiraský spolupracuje s mnoha našimi i zahraničními orchestry a sólově vystupoval již ve 20 evropských zemích i Spojených státech amerických. Od roku 2007 je vedoucím katedry klávesových nástrojů Janáčkovy akademie muzických umění v Brně. Spolu s tímto vynikajícím klavíristou vystoupilo v rámci prvního koncertu Korngold kvarteto, složené z mladých umělců, které svedla dohromady Janáčkova akademie muzických umění v Brně. Ve složení Kristýna Hrubá Čajkovská housle, Lenka Koplová housle, Klára Hegnerová viola a David Hrubý violončelo mají na svém kontě již vítězství na mezinárodní soutěži Leoše Janáčka, vítězství v soutěži nadace Bohuslava Martinů a řadu dalších ocenění z domova i ze zahraničí. Jejich přáním je předávat hudbou poselství, která autoři do svých děl vložili. Jsou to často až jakési osobní zpovědi a životní výpovědi, jejichž intimitu a závažnost právě toto spojení čtyř smyčcových nástrojů plně vystihuje.
Zahajovací koncert napajedelského hudebního festivalu byl věnován Wolfgangu Amadeu Mozartovi. A tak měli posluchači prostřednictvím hudby možnost nahlédnout do jeho nitra. Koncert festivalu Pocta Rudolfu Firkušnému patřil základní umělecké škole, která ve svém názvu nese jméno tohoto světového klavíristy od roku 1991. Mistr Rád dal k pojmenování svolení, protože sám byl pedagog a práci s mladými považoval za nesmírně zajímavou a důležitou. Možnost zahájit druhý koncert festivalu dostal žesťový soubor Alexandra Kunerta. Podání pěveckého sboru Hexam pod vedením Elišky Minsterové a za doprovodu Lenky Kuběnové zazněla díla Martinů, Dvořáka, Mojzese a Janáčka. Nejlepší žák školy Martin Kot vzal posluchače do pohádky o námořníkovi a čarovné harmonice. Jeho čarovný akordeon doprovázela Lenka Kuběnová. Lenka Trčálková za doprovodu Vandy Jandové předvedla, jaké barvy a tóny mohou zaznít v podání Lesního rohu. Fantazii pro kytaru a klavír pak mohlo publikum vyslechnout v podání Marcely Pánkové s klavírní spoluprací Vandy Galdové. Vynikající mladý akordeonista Martin Kot nechal ještě jednou, tentokrát sólově, zaznít svůj nástroj ve skladbě Franka Angelise. Závěr druhého koncertu patřil Alexandru Kunertovi za doprovodu Ivy Kosové a skladbě pro tubu a klavír. Závěr festivalu Pocta Rudolfu Firkušnému, který moderovala Martina Suchánková, patřil komornímu orchestru Camerata Kremzi Rienzis se svými solisty a klavírnímu duetu manželů Hubáčkových. I devátý ročník vážné hudby byl tedy opět důkazem, že láska k vážné hudbě je napříč věkovým spektrem hudebníků i posluchačů stále živá.
Knihovna Boženy Benešové Napajedla se na několik dnů proměnila v chaloupku malého Budulínka. Každým rokem připravují knihovnice Svatava Ondrášová, Martina Hrančíková a Martina Trávníčková z knihovny Boženy Benešové akci pro předškoláčky a žáky mateřských škol nejen z Napajedel, zaměřenou na nějaké pohádkové téma. Letos se prostory celé knihovny proměnily v domeček malého Budulínka, hluboký les a noru chytré prolhané lišky. Než si však děti zahrály tuto známou pohádku, vyzkoušela si paní knihovnice jejich pozornost povídáním o tom, jak vzniká knížka a co se s ní děje, než se dostane do obchodů nebo knihoven. Děti také hádaly pohádkové postavy nebo názvy knížek o známých pohádkových postavičkách. Krásně také děti společně zarecitovaly novou básničku. Dětem se toto hraní se slovíčky moc líbilo, ale stále pohledem těkali na stoleček s židličkami a na další kulisy či pomůcky k pohádce. A tak když paní knihovnice nabídla dětem, že si zahrají o Budulínkovi, nadšení nebralo konce. Vždy se zvedlo několik rukou, když obsazovala roli babičky, dědečka, Budulínka, mámy lišky i malých liščat. Nakonec si zahráli téměř všichni a prožívali se svými kamarády v pohádkových rolích jejich příběh. I tady bylo zlo potrestáno a prolhaná liška se svými dětmi skončila v pytli. Děti byly tak nadšené, že se jim ani nechtělo odejít. Dostali ještě za úkol ve školce vymalovat obrázek, který do knihovny přinesou, a tak byli všichni rádi, že se do knihovny ještě vrátí. Už po 8. se v Napajedlích uskutečnil dětský divadelní festival Pohádková skládanka. Během 3 dnů zhlédly děti v sále městského kina 3 různá představení a i letos se vedle nejmladších členů divadelního souboru Zdeňka Štěpánka do role konferenciérů postavili i děti z kroužku Scéna při Domě dětí a mládeže Matýsek Napajedla. 9. listopadu zhlédly děti podivuhodné dobrodružství jedné babičky, která se rozhodla, že už nebude jen nahlídání svých vnoučat a že už nebude mít neustále navařeno, napečeno a uklizeno, ale že si splní svá přání, která si všechny psala na lístečky a ukládala do škapulíře. Rozhodla se, že teď přišel ten správný čas, aby si je začala plnit. Spolu s dětmi v sále se tedy například proletěla balónem, řídila nejrychlejší auto světa a vyšplhala na nejvyšší horu. Veselé příhody pomáhalo babičce jediné dospělé osobě na scéně plnit hned 11 dětí. Pohádku o líné babičce totiž přijel do Napajedel zahrát soubor Lípa junior, který vznikl v roce 2015. Pepíku, Josefe. 10. listopadu se stejně jako v pohádce Alenka v říši divů dostala malá Alenka skrz zrcadlo do světa fantazie, kde povyrostla a spolu se svými 3 šašky, kteří oživli, zažila spoustu dobrodružství ve smutném a zlém království, kde vládla Černá královna se svým věrným netopírem. Vládkyni tmy nakonec společným úsilím a chytrostí Alenky přemohly a mohly se vrátit zpět do světa plného sluníčka. Děti v sále reagovaly na přeměny, zvuky, světla, stíny i písničky, které nechyběly ani v této pohádce Černá královna, kterou zahrál domácí soubor Zdeňka Štěpánka. Dnes listopadu přivezl soubor na Koptiátr Jihlava pohádku Hrnečku vař a nebo 2 pohádky pro mlsné jazyčky. Děti si tak spolu s 3 herci zopakovali známou pohádku, ale trošku v jiné úpravě, kde byla i slepice, která snášela hodně vajíček, a spolu s herci si děti dokonce zamuzicírovali pomocí vařeček a hrnců. Ani tato pohádka neměla špatný konec, a tak nikdo nezůstal ohladu a všichni se měli dobře. Téměř 700 dětí z mateřských a základních škol z Napajedel, Pohořelic, Otrokovic, Žlutavy a Halenkovic se k velké radosti pořadatelů, kterými byli Klub kultury Napajedla a divadelní soubor Zdeňka Štěpánka, všechna představení líbila
a tak i 8. ročník dětského divadelního festivalu Pohádková skládanka dopadl na výbornou. Já mám nápad. Navaříme naše plnice a pozveme celý na pojedla. To. Kaši nebudeme rozdávat. Kaši budeme prodávat. A penízky se pohlednou. No tak to se mi ale vůbec nelíbí, mámo. Dnešní vysílání na Pajdelské kabelové televize končí. Děkuji vám za pozornost a příště se s vámi těším na viděnou.